So let's get down to business. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude Q&A. Jelikož jsem měla dneska takhle chuť si sednout ke kameře, venku je ošklivý počasí, tak jsem si tady udělala zase svůj umělej krb, dejme tomu. A měla jsem trošku náladu si sednout před kameru a trošku se dneska rozmluvit. Tak jsem vám napsala na Instagram, ať mi píšete otázky. Já jsem si vybrala tady asi ty, který se mi nejvíc líbily, nebo který nejvíc momentálně jako sedí k mojí situaci nebo k mému životu. A budu vám na ně dneska tady odpovídat. Tak si uvařte čajík nebo kávičku a jdeme na to. Jinak dneska jsem si nechala teda na sobě župánek a řekla jsem si, že to dneska bude takový pohodový. Takže první otázka, co konkrétně robíš, jakou práci máš, jako jsi se k tomu dostala a baví tě to? Hodně z vás to asi neví, ale já teda momentálně mám jako dvě práce, z toho jedna je YouTube. Jsem hrozně ráda, že se prostě něco, co bylo mým koníčkem, stalo i mojí prací. Takže co se týká všechno YouTube, Instagramu, tak to je vlastně moje práce. A zároveň jsem marketing manažerka ve firmě Flex Air Cargo, což dělám dálkově přes počítač, protože firma sídlí v Praze, já chodím ještě do školy, takže to dělám všechno takhle distančně a baví mě to, baví mě jak YouTube, baví mě jak tohle. A trošku se vlastně obávám toho, že až se budeme stěhovat do Vídně, co už bude po maturitě a je to v podstatě za dveřmi, tak nebude tolik času na ten YouTube. Ale zase vám ukážu víc takovou tu realitu toho života v zahraničí, takže pokud poslední dobou mi prostě často, nebo ani ne tak často, ale prostě poslední dobou chodí pár zpráv typu, že moje videa jsou pořád stejný, jako moje vlogy, že ukazují pořád to samý a tak dále, tak já jsem vám říkala, že moje vlogy jako momentálně nebudou extra záživný, protože já celý svůj čas věnuju škole a učení a pokud se to prostě nikomu nelíbí, tak ať na moje videa nekouká, já prostě nikoho nutím koukat na realitu života a to, že si tam jako hodně věcí nebo spíš skoro nic v těch videích nepřikreslu, ukazuju věci tak, jaký doopravdy vlastně jsou, tak to neznamená, že je to nudný. Možná to pro někoho může být monotónní, ale jsou lidi, kteří se to líbí, takže jsou tady lidi, kteří se rozdělují na dva tábory lidem, kteří se to líbí. A lidé, kterým to přijde vlastně monotónně. Sledovat mě je vaše volba a pokud se vám můj content momentálně nelíbí, tak to bohužel není můj problém, ale už brzo prostě v mém životě nastane hrozně moc změn a já chci, abyste prostě u toho byli se mnou, protože já určitě budu točit videa a myslím si, že to bude hodně zajímavý točit videa, jaký to je vlastně přestěhovat se do zahraničí, jaký to je vyřizovat všechny prostě papíry ohledně pobytu, hledání práce a myslím si, že to bude dost zajímavý, no, takže chcete tohleto všechno vidět, tak zůstaňte se mnou. A na to tady navazuje hned otázka, jak to vypadá z Vídní, nějaký info, co můžeš prozradit. Z Vídní to zatím vypadá moc dobře, musím říct, jak jsme říkali, tak Francesco by se tam stěhovalo už teď v únoru, což jako velmi za dveřmi. On už dal vlastně i výpověď ze svého bytu v Innsbrucku, takže teď někdy tam přijdou zkontrolovat ten byt, aby se podívali, jestli je všechno v pořádku. A vlastně na 1. února by se měl stěhovat s tím, že já mu teda pomůžu se stěhováním a všecko. A budu tam i asi často jezdit, přemýšlím, že tak minimálně určitě 3 víkendy tam jezdit v měsíci budu, protože spojení do Vídně je pro mě daleko lepší než spojení do Innsbrucku, jelikož prostě do Innsbrucku jedou hrozně blbě vlaky, tam se to spíš vyplatí jet autem, je to o hodně levnější a o hodně rychlejší. Ale zase do Vídně prostě je odsud super spojení vlakem, takže si myslím, že tam budu docela často. A vlastně po maturitě hned se tam odstěhuju s ním, s tím, že nám vlastně začne už jako dospělácký život. Takže to zatím vypadá moc dobře, musím zaklepat. A doufám, že to bude takhle dále pokračovat. Jak si představuješ byt ve Vídni? Nevím, jestli je tato otázka úplně mířená na to, jak bych si ho jako chtěla zařídit, nebo celkově, ale my teda byt už v podstatě jako máme podepsanou i přednájemní, nebo ta smlouva se podepisuje před nájemní smlouvu budeme podepisovat, až budeme platit kauce, takže ten byt vlastně máme zarezervovaný.
jak si představuju svůj byt, tak nějak vím v hlavě, co bych tam chtěla, jak se ho chci zařídit, ale jsem trošku stuck between, jestli chci prostě ten byt jako světlý, nebo jestli bych tam prostě chtěla černou postel a v tom bílém interiéru a prostě moc úplně nevím, co chci, protože chci víc věcí a nemůžu zkombinovat, musím udělat buď jenom to nebo to. Vybrané tak je určitě třeba sedačka, na kterou už koukám hrozně moc dlouho a to bych teda fakt chtěla. Do obýváku mám představu, jaký bych chtěla stůl, ale ještě jsem úplně nenašla stůl, který by mi představě úplně vyhovoval. Postel máme už taky vybranou a teď jenom našetřit na všechno vlastně ty finance a postupně to jako začít kupovat. Takže představu mám, líbí se mi prostě, já vám tady dám třeba nějaký prokliky fotek interiéru, který se mi jako líbí, jako inspirace, jak by to mohlo například vypadat. Budu točit prostě videa, jak si zařizujem svůj byt, takže já si myslím, že jako to bude super, až tyhle ty videa budou a myslím si, že vás to bude hodně bavit. Jak zvládáš, že se teď moc nevidíš s přítelem? A pak tam byla ještě jedna otázka, myslím, že proč se teď moc nevídám. Jelikož se budeme stěhovat za chvíli, Francesco se stěhuje vlastně už za chvilinku, to je prostě za... Máme listopad, prosinec, leden a v únoru už tam prostě má být. Takže bude to hodně finančně náročný, to za prvý. Za druhý ten byt taky není zrovna levný, takže to bude další finanční jako přítěž. A my se teď moc teda nevídáme, protože oba si šetříme, protože budeme potřebovat hlavně zaplatit kauci, která taky není zrovna levná. Každá prostě cesta, buď já za ním, nebo on za mnou, by vyšla na hrozně moc peněz, protože tím, že i se tady jako zdražil benzín, tak já platím za plnou nádrž prostě o hodně víc, než se platilo, když byl prostě loni benzín za 25 korun, co si budem. Takže ono to je jako vidět a řekli jsme si, že se uvidíme jako určitě třeba jednou do měsíce, jo, takže to zase ne, že bychom se nevídali, ale prostě řekli jsme si, že to musíme zkousnout, aby jsme ty peníze fakt jako ušetřili. A prostě hold, to takhle je a pak spolu budeme furt, no, takže teď to nějak přežijeme a pak to bude v pohodě. Jak vidíš svoji budoucnost nejbližších 5 let? To je hodně polemizující otázka, ale svoji budoucnost dalších 5 let vidím právě teda v té asi Vídni, protože jak to tak vypadá, tak už se to začíná všechno rýsovat a když si představuju budoucnost, nebo když to řeknu prostě slovo budoucnost, tak vidím tu Vídeň, že pravděpodobně ve Vídni, pravděpodobně v práci, pokud mě teda vezmou, já mám teď totiž příští středu, teď vlastně za 3 dny, pohovor do práce ve Vídni, takže jsem docela jako taková nervózní, je to teda jenom telefonický pohovor. S tím, že pokud to dopadne dobře, tak pak mě pozvou do firmy i ve Vídni. Takže jsem z toho hrozně moc nervózní, protože za prvý jsem v životě neabsolvovala žádný pohovor a za druhý je to hned prostě pohovor v němčině. Takže jsem z toho fakt jako docela vyklapaná a budu hrozně ráda, až to budu mít za sebou. Tady Wi-Fi nefunguje, koukám, takže se omlouvám, že se tady můj krb seknul, ale teď s tím asi nic neudělám. Takže doufám, že to bude v té práci, protože bych ji fakt moc chtěla získat a udělám pro to maximum. A za těch 5-6 let už by se mohly začít plánovat trošku děti, no. Protože chci být mladá maminka, nechci mít třeba děti až tak ve 30, tak do těch 27 jsem si řekla, že bych třeba chtěla mít první dítě. A samozřejmě nevidím do budoucnosti, ale tak asi nějak bych to viděla, protože moje mamka mě měla, když jí bylo 24, takže mi to přijde takový jako normální. Vidím nás třeba pak už i v nějakém větším bytě, možná v tom samém baráku, když se nám tam bude líbit. Takže budoucích 5 let vidím jako Vídeň před sebou a doufám, že to tak zůstane. Pak tam byly teda hodně otázky i co se týká microbladingu a zvětšení rtu. Já jsem teda byla v minulém týdnu na zvětšení rtu hyaluron perem, což je vlastně pero, které vám střikne do rtu tu kyselinu hyaluronovou a zvětší vám to vlastně ty rty. Já jdu teď v úterý ještě na doplnění, protože ono, když tam jdete poprvé, tak se té kyseliny může střebat jenom 50% a není to v podstatě viditelný. U mě je to trochu viditelný teda, ale jak říkám, střebalo se prostě jenom nějakých 50%, takže teď jdu ještě na doplnění v úterý. A včera jsem byla na microbladingu, takže můžete vlastně vidět, jak vypadá moje hotové obočí. Mám tady teda nějaký svoje fotky, které vám tady promítnu, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá po. A ušetřím tím hrozně moc času, teď, když se budu malovat tím, že já jsem strávila nad obočím prostě jenom 15 minut
celý svojí make-up rutiny, což je prostě hrozně moc. Takže kvůli tomu jsem se rozhodla na ten mikroblading jít a druhá věc byla to, že jsem to dostala jako nabídku dělat té slečně modelku s tím, že si mě vyfotí, že si to natočí a tak dále, takže jsem to dostala vlastně za výhodnější cenu s tím, že jí budu dělat tu modelku. A proč jsem se rozhodla jít na rty? Protože mně se prostě líbí na holkách větší rty, ne teda úplně jako Kačar Donald, ale prostě líbí se mi prostě hrozně, když má nějaká holka větší rty. A mě hrozně mrzí, že já to jako nemám, nebo že jsem to neměla. To, že takhle mi připadá, že mi prostě i víc vyniknou jako moje zuby, protože se mi moje zuby hrozně líbí a vypadá to prostě i na těch fotkách líp, s tím, že já jsem si jako hodně overlinovala konturku vždycky a když jsem se pak odlíčila, tak moje rty byly v podstatě ne, že neviditelné, oni tam ty rty byly. Jednoduše se mi to nelíbilo a abych dospěla prostě k nějaký té sebelásce, tak jsem se rozhodla, jako, že tohleto podstoupím. Zároveň není to prostě botox, je to kyselina hyaluronová, která je pro tělo v podstatě jako normální a přirozená. Tak jsem si řekla, proč ne. Jinak oba tyhle ty zákroky, co tuším, se pohybují kolem těch 4000, je to hodně individuální. Záleží, kolik vám dají mililitrů a na tom obočí zase záleží, jakou metodu si vyberete nebo jak chcete prostě, aby to vláskování, ten microblading vypadal a kolik toho potřebujete. Pokud chcete jako vidět přesnou cenu a měli byste o to zájem, tak právě napsat přímo jim a oni se na vás kouknou a řeknou vám tak nějak by oko, kolik by to mohlo být. Naposled jsem tě sledovala v roku 2018 asi a hrozně si se změnila a pokročila si v tvorbě. Moc děkuju, takových zpráv mi chodí nespočet, když si vzpomenu, protože jsou lidi, kteří mě třeba sledovali naposledy, že já jsem točila ještě od Violetě a pak prostě na mě náhodou narazí a píšou, ježiš, to nejsi ty a ty jsi hrozně glowupla a takhle. Takže to hrozně milý, protože nejenom, že mi to říkají prostě fanoušci na internetu, ale i lidé jako v reálném životě a mě to vždycky hrozně potěší, když prostě kamarád mi řekne, ty jsi hrozně glowupla a ty jsi hrozně změnila a jako sluší ti to. Tak mě to vždycky fakt jako potěší, protože takovýhle věci mi dřív nikdo moc neříkal, no. Zajímalo by mě, jak děláš třeba grafiku do videí nebo miniatury. Tak já vlastně na svoji grafiku a miniatury používám svůj iPad. Je to teda konkrétně iPad Pro 11-palcový, předtím jsem měla iPad 6. generace, ale právě kvůli těm miniaturám a kvůli grafice jsem se rozhodla, že bude lepší ten iPad Pro, protože iPad Pro je spíše výkonnostně už nemám česky, takže pardon. Výkonnostně dělaný na tu grafiku a na malování celkově, tak jsem se právě rozhodla upgradenout na něj. Už jenom díky tomu, že to má větší displej, prostě tak se na tom líp maluje. Já teda na grafiku používám program nebo aplikaci, která je teda placená, ale zaplatí se jednorázově a pak už nikdy. A to je aplikace Procreate, kde prostě můžu dělat vlastně fakt úplně všechno od fotek až po grafická videa a vlastně úplně všecko, co vás napadne. Dělala jsem v něm vlastně i grafiku na merch. Tedy vlastně to jsem kreslila úplně nedávno a hrozně se mi to líbí, takže s vám musím poklubit. A úplně moje nejnovější kresba, ze který jsem teda totálně nadšená, seděla jsem nad tím dohromady tak možná 4 hodiny, tak je tohle. Takže pokud jako máte rádi grafiku a rádi si kreslíte, tak doporučuji pořídit iPad s Apple Pencil a stáhnout to na ten program, protože myslím si, že pro lidi, co mají představivost a rádi si kreslí s tím, že když jsem byla malá, já jsem si furt šmárala, tak je to fakt jako něco, na čem se vyřádíte. A další otázka, z čeho všeho maturuješ? Já teda konkrétně maturuju z klasické češtiny, angličtiny, ekonomiky, účetnictví, pak je tam vlastně praktická maturita, do které spadá psaní dopisů v angličtině, psaní dopisů v češtině. Nějakých materiálních věcí, jak si potrpíš a naopak, co ti je jedno, jakou má hodnotu kvalitu. Na tohle otázku jsem trošku přemýšlela už, když jsem ji četla poprvé a já poslední dobou, co se třeba týká oblečení, vůbec nekoukám na značku. Já mám třeba ráda Zaru, ale Zara prostě není jako značka, co si řekneme. Značka, jako je to značka, ale prostě není to značka typu Guess, typu Michael Kors a tak dále. Teda momentálně věc, na který já si moc nepotrpím, značka oblečení,
Ale na čem se například potrpím, tak je třeba kosmetika, protože ne teda úplně všechno, ale co se týká třeba řasenek nebo prostě pomády na obočí, tak jsem zjistila, že prostě tyhle ty dražší věci jsou o hodně kvalitnější než levná kosmetika z drogerky a o hodně díl hlavně vydrží, takže to je docela věc, když teď jako přemýšlím, na které se potrpím a pak se potrpím třeba například asi na techniku, no. Asi bych nemohla mít levnější třeba telefon nebo levnější tablet nebo počítač, protože já s grafikou jako hodně pracuju se stříháním videí a asi by to prostě nešlo jen tak s něčím jiným, než je právě Apple, no. Já jsem si na to tak zvykla, že já bych do jiného telefonu nebo do jiného počítače už nešla. Ale co se týká právě třeba oblečení nebo šperků, tak na tom si nějak úplně extra jako poslední dobou nepotrpím. Plánuješ ještě nějaké estetické úpravy? Moc ti to sluší. Moc děkuju za otázku a extra asi nic už neplánuju, fakt ty a to obočí, to je tak jako maximum s tím, že uvidíme, co se jako do budoucna změní, pak třeba jednou stanu a řeknu si, já chci prsa, ale to fakt jako neříkám, že bych chtěla prsa, ale nikdy prostě nevím, co budu chtít, že jo, za 5 let. Momentálně je to jako všechno asi, mně stačí terty, stačí mi obočí a nic jako extra ještě navíc neplánuju. Jak se motivuješ k učení? Tak k učení se motivuju právě tak, že vždycky myslím na budoucnost. TikToku nebo na Instagram Reels je teď poslední dobou hrozně moc videí, kde lidé prostě manifestují své dreams a pak k tomu vlastně dávají videa, jak se učí, takže to je vlastně něco, co já a propaguju, nebo chtěla bych propagovat taky, že pokaždé, když já prostě sedím nad tou ekonomikou, nad těma 30 stránkama a snažím se to drtit do hlavy, tak přemýšlím nad tím, že vlastně budu za půl roku bydlet ve Vídni, nebo spíš, že tam chci bydlet a že chci prostě mít nějakou to dobře placenou práci a říkám si, že to za to stojí, je to poslední půl rok a pak už prostě to učení nikdy neuvidím. Tím se já teda poslední dobou motivuju a musím říct, jako, že mi to vychází, že jsem od září fakt jako mákla a mě třeba nikdy nešlo moc účetnictví, nebo v distance jsem ho začala trošku chápat, ale teď mám prostě z účetnictví jedničky a vůbec to nechápu, takže to mě paní učitelka chválí a mě to dodává prostě takovou tu passion a s tím pracovat dál, takže co je důležité, tak je určitě i pochvala od učitelů. A hlavně ta motivace, proč to děláte, protože pokud nemáte podle mě motivaci se to učit, nebo nevíte, co byste chtěli do budoucna dělat, tak je pak těžký najít motivaci k učení, když nevíte vlastně, proč tu věc děláte. Ale jelikož já jako vím a mám představu o tom, co do života chci a co od života očekávám, tak vím, že proto musím něco udělat. A pak mám poslední otázku, jestli budou letos vlogmasy, tak já bych je chtěla dělat. Ale zároveň mi prostě některý lidi píšou, jak jsou moje vlogy momentálně jako monotónní a jelikož já budu trávit 3/4 dne ve škole a potom prostě doma, tak bude to hodně náročný točit vlogmasy, ale já se vás takhle zeptám, jestli byste prostě o ty vlogmasy měli zájem, napište mi to dolů do komentářů. Já teda bych asi je chtěla natáčet, protože loni byl to docela challenge pro mě, protože loni jsem to točila poprvé. Nějak jsem to zvládla, ani vůbec nevím jak. Každopádně přijde mi to jako zajímavý koncept a chtěla bych to praktikovat i tenhle ten rok, takže mi dejte vědět do komentářů. Tak to bez dnešního videa všechno, to video bylo trošku delší, takže snad jsem vám odpověděla na všechno, co vás zajímalo. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!